Dobrý den, vítám vás u pohodového videozpravodaje, protože máme necelý týden v pohodech. Jako první zprávu bych chtěl vyhlásit výsledky soutěže, takzvaná pohádková cesta, kdy jsme se rozhodli, že vás vyzveme, abyste napsali pohádku, básničku, povídku, cokoliv na téma příroda a tyto vaše výtvory potom umístíme sem do této aleje, kde se s nimi můžete seznámit. Vystaveny byly už pomši na Anenské hody a tam jsme také vítěze vyhlásili. Takže už jenom pro vás přihlásilo se celkem 13 lidí, hlavně v dětských kategoriích, celkem přihlásili 16 svých děl a v těch nejmenších, kteří byli do 10 let, jsme jako vítěze vyhlásili Esterku Drozdovou, v těch starších dětech od 10 do 17 let vyhrála Lili Krčková a v dospělých vyhrál Lojzik Brhozo Bohatý se svou básní. Takže všechny tyto díla my nějakým způsobem zpracujeme a umístíme je sem a gratulujeme vítězům a ještě jednou děkujeme všem, co se přihlásili. 27. července jsme si byli převzít ocenění, které jsme dostali v soutěži Vesnice roku, protože vždycky uspořádáno takové velké slavnostní předávání těchto cen. My jsme tam tady dostali cenu Inovativní obec, s kterou postupujeme do celostátního kola a můžeme tam vyhrát na půl roku elektroauto. Hlavně jsme si tam převzali zelenou stuhu za péči o zeleň a životní prostředí v naší obci a za toto ocenění dostaneme od Ministerstva životního prostředí ještě 500 000 korun a 100 000 od Jihomoravského kraje, které použijeme zase v oblasti životního prostředí. Také postupujeme do celostátního kola, takže možná k tomu vyhrajeme i něco navíc. Uvidíme. A abychom ty ceny nepřevzali jenom takto my, tak jsme je po mši na Anenské hody předávali symbolicky i občanům, aby ty ocenění mohli vidět a hlavně to ocenění pro celou naši obec, takže jsme ji předali občanům. Takže v září budeme potom informovat, jak jsme dopadli v celostátním kole. Byla také dokončena oprava tady té propadnuté kaverny u dětského hřiště. Ta byla způsobená tím, že byly špatně napojeny svody z nového obecního úřadu do staré kanalizace. V té staré kanalizaci byla díra a tudy přitékala dešťová voda, rozmočila hlínu a zároveň dešťovou kanalizací odtekla pryč a proto se země propadla. Takže v rámci reklamací toto firma opravovala, sice to trvalo hodně dlouho, ale už je to konečně provedeno kompletně. Byla v rámci těchto prací zrušená bývalá studna, která už nějakou dobu jako studna nefungovala. My jsme ji nechali opravit tu pumpu, aby to sice hezky vypadalo, ale voda v ní žádná nebyla. Takže jsme ji zrušili, protože jenom v podstatě zavazela tady té dešťové kanalizaci a neumožňovala to správné napojení. Připravujeme taky opravu opěrné stěny pod obecním úřadem, protože ta stará je už ve velmi špatném stavu už delší dobu. My jsme konzultovali několik řešení a nakonec jsme se rozhodli, že uděláme opravu formou gabionové stěny. Takže zde bude taková ta klecová stěna plná vyskládaných kamenů. A rozhodli jsme se, že neopravíme jenom tu stěnu, ale i schody k obecnímu úřadu a přilehlé zítky, aby na sebe nenavazovaly různé materiály, ale aby celá ta stěna byla v celku a vypadalo to tady hezky. Na konci měsíce jsme dostali povolení na to, abychom mohli dokončit terénní úpravy lokality za pekárnou. Budeme mírně dokončovat povrch, ale hlavně budeme upravovat svah směrem k pekárně, vytvářet tam i protisvah kvůli vodě. Tento svah se oseje trávou, vysadí se zde i zeleň kvůli erozi. Jediné, co zůstane dokončené, tak je vytvoření poldru pro zachycování vody z drenáží, protože tento je řešen v samostatném povolení. Takže předpokládáme, že během podzimu tuto lokalitu téměř dokončíme. A na závěr bych vás chtěl pozvat na akce, které nás čekají v srpnu. Bude to hned na začátku letní kino. V sobotu 3. srpna budeme promítat pohádku Čertí brko, takže tam jsme samozřejmě nejenom děti. A potom v úterý 6. srpna budeme promítat českou komedii Po čem muži touží, takže tam zveme samozřejmě úplně všechny. Hned krátce na to 10. srpna bude kácení máje, takže hlavně starci a hasiči vás zvou. No a na konci srpna 31. pořádají hasiči svoji už tradiční soutěž TFA, kde soutěží jednotlivci. Je to velice zajímavá podívaná, takže se běžte určitě podívat.
21. července proběhla v rodinném centru první z cestovatelských přednášek Road 66 napříč Amerikou. Je to přednáška financovaná z občanských projektů. Zároveň bych vás chtěla pozvat na další přednášky, které chystáme. Budou pravděpodobně ještě 4 a chtěli bychom vás seznámit se Španělskem, Mexikem, Římem a dále se uvidí. Na konci července byly tradiční Anenské hody. Letos byly ozvláštněné tím, že kaplička slavila 110 let výročí od svého založení, takže po mši ráno tady bylo i drobné občerstvení. Ženy z farnosti napekly výborné koláče, za což jim děkuju. Jinak ostatní program hodů probíhal v podstatě standardně. Stavění máje stárci měli trošku stížené tím, že předtím byl obrovský liák, takže museli máju zkrátit, aby se vůbec na place dala postavit, aby se nemuselo jít do těch promočených zahrádek a podobně, takže děkuji všem, co jim s tím pomohli, protože to bylo takové náročnější. Večer byla zábava s rančery na hlídání máje. My jako obec jsme mezi tím tady popřáli padesátníkům jako každý rok. No a v neděli byl standardně průvod, kterého se zúčastnilo letos 11 párů stárků a večer byla hodová zábava. Letos poprvé, jestli se nepletu, tak tady byla kapela Vlkošáci. Myslím si, že všechno proběhlo naprosto bez problémů. Až na pár drobností, kdy někteří výletníci na hody potom po cestě naspátek nám tady polámali stromky a podobně, ale hold to už k té zábavě občas patří. Moc děkuju těm, co se o to pořádání hodu nejvíc zasloužili, což jsou samozřejmě stárci a hasiči, takže díky moc a doufám, že se s vámi uvidí se všemi na kácení.